Zdarek Svině, je tady další video na hru Rally Simulator. V tomhle videu si projedeme úplně novou trať s úplně novým autem. Je to Ford Puma. OK, a jde se na to. Vozidlo Ford Puma. Tady vylétneme pokaždé. Já už jsem si to najížděl včera, večer jsem se nudil a také jsem tady vylítnul. Jako když to teď neskurvíme, tak se můžeme zkusit vejít do 2 minut a 5 sekund. To bychom mohli zkusit. Ale asi to stejně skurvíme. 2 minuty 05, bych řekl, že je docela dobrý čas. Ale teď projedeme věrné vozidlo na této trati. Na tom písku, ale ta Felice skoro vůbec nezatáčí, takže to je na hovno. Zlatý Ford Puma, tyjo, vážně. Zlatý Ford Puma. Protože jako tohle auto na tady tu trať není stavěný. Protože tohle auto prostě není na to tak výkonný, aby to dávalo na pohodku. Ten Ford s tím neměl sebe menší problém, ten se, jak jsem s ním si to ještě najížděl, tak jsem ho včera málem utopil tam v jedné říčce, vyjel na pohodu z té říky. No, v tuto chvíli jsem to převrátil, ale Ford to posledně ustál, jak jste mohli sami vidět. Takže asi teďky odložíme do postranní garáže Felici a budeme jezdit s tím Fordem. I když ten čas bude asi podobný jako u Forda,
2 minuty 9. Takže asi se Felicie nakonec v naší garáži stejně udrží. A asi s ní budeme jezdit i nadále. A jestli si vzpomínáte, jak jsme v minulém videu jezdili s tím golfem, tak si tuto trať projedeme ještě jednou s golfem. Tady taky vylítnu po každý, s Fordem, s Felicí, ze všem. Já že projedu ještě to VVčko, toho Volkswagena Golfa, a ona se mi vybila baterka. Moc krát se omlouvám a mějte se krásně, pište básně, lajkujte, sdílejte, odebírejte a čau.